Čadíku, na, čadí. Kam pak jdeš ti, chlape? No to je hodnej kluk, jíď. Hodnej se Čárlík, no. Hodnej chlap, jíď. Dobrý den, přátelé, je 5. ledna 2024. A prosím vás pěkně, ještě se jenom chci vrátit ke konci roku, ale už prostě všechno už je to za námi, už je to pryč, už zase pracovní proces, prostě už to zase jede, už to zase lítá. No, nedá se nic dělat, ale bylo to dobrý. Ale ještě jednou znovu chci poděkovat, prosím vás, pěkně všem, protože doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. Snažil jsem se každému odpovědět, protože těch přání, blahopřání, ať to vemu přes WhatsApp, Messenger, i teda potom v mailu, který teda už ani neotvírám, protože skutečně na to už času ani nezbývá, tak jsem se snažil fakt každému odpovědět, takže doufám, že jsem každému odpověděl. Jestli ne, tak se ještě omlouvám a dodatečně teda moc děkuju a všem vám přeju hodně zdravíčka v novém roce a hodně palem. Tak přátelé, a teďka o tom. Od víkendu, respektive spíš od neděle, zítra ještě ne, v sobotu, nám začínají zapovídat nějaký docela ostrý mráz. Samozřejmě zase se mě tím pádem začínají kupit prostě dotazy, pakujete, nepakujete, že jo, prostě jak říkám, každý to má jinak, jo, co mě třeba posílají známí ze Slovenska, jo, tak tam maximálně to má sáhnout na minus 8, jo, Jižní Morava ani nemluvím prostě, ale jsou prostě místa jako tady u nás prostě a kupu dalších jiných, kde teda zapovídají docela dost. Takže třeba oni to furt měnějí, ale určitě ten mráz asi nějaký dorazí, jo. Takže u mě zapovídají kolem nějakých minus 13, jo. Takže když to vezmu ty 4 stupně navíc, i klidně 5, jestli bude vyjasněno, jakože asi teda bude, tak to máme nějaký 17 stupňů klidně. Může tady padnout i k 18, jako prostě, jo. Takže, jak tady vidíte prostě, tak veškerý moje trachycharpusy odkryty prostě, jo. Vidíte všechno komplet odkryty. Jube a vidíte prostě, vikýř větrá se prostě naplno, jo, všechno. Chamereus humilis, všechno prostě kompletně odkryty. Olivka venku, jo, prostě nemá problém. Maximálně, jak jsem říkal, že potom, když hrozí větší mráz, tak ji přesouvám tady do toho místa, kde byl ten stromek nasvícený. Vánoce už máme za sebou, takže tady ta hodnota potom je úplně jinačí, když v zahradě je minus 15, tak tady je třeba minus 10, jo, klidně, ale i teď teda ta olivka půjde domů, jako jo, protože když zapovídají těch 13, to může už tady být těch 17, jo, klidně 18 a to už i tady v tom rohu, prostě u té chalupy bych skutečně měl prostě strach, jako jo. Takže i ta olivka půjde teďka domů, jako jo. Myslím si, že určitě jenom na pár dní, ale vidíte, že jediný lísteček netratila, jako jo. Skutečně prostě té olivě je skutečně lepší venku. Když ji někde zavřete, prostě nedej bože na 4 měsíce, tak s největší pravděpodobností vám ta oliva celá opadá. Jo, tady je prostě důsledek toho, jako, že skutečně potřebuje být venku, jako, jo, a není náchylná ani v tom kontejneru. Jak jsem vzpomínal, kolikrát do těch minus 7, při těch minus 8 uklízíme. Jo. Takže přátelé, musím se dneska na to vrhnout, protože zítra budu mimo celou sobotu, takže na to nebude čas. A takže musím dneska začínat zapakovat, takže udělám zábal. Samozřejmě tamhle vychyřu té UBI, tam není žádný problém, tam jenom zacvaknu a jinak všechno je nachystané, vrátím zpátky elektriku, nebo respektive zapojím tamhle, protože to bylo všechno vypojené, protože skutečně nebylo takovej potřeby opravdu, jako jo. Jinak vidíte, ta UBI naše, ta se má skutečně dobře. No, nevím, jestli bude nějako dostatečně vidět, ale a samozřejmě nemá problém, ani žádný nemůže mít tady v tom skleníku, jako jo. Ale taky letos skutečně byla párkrát byla zapnutá, jako, nebo respektive termostat si ji zapínal, jako jo. Jo, protože zima opravdu letos naprosto lagodná, jako jo. Těch pár dní, co to prostě bylo zapakovaný, jo. Co vlastně teda ty trachycharpusy jsem dořejval letos opravdu dvakrát. Jak jsem vzpomínal, termostat si je sepnul jenom jednou, jo, a jednou jsem to udělal manuálně kvůli vlhkosti, jo, takže skutečně ta zima je velice, velice lagodná, takže dneska máme 5. ledna, takže já dneska, když zabalím, tak si dovolím tvrdit, že možná už ani nerozbalím, nebo že už rozbalím prostě až na jaře a že už to prostě tak ostane, jo, protože
5. ledna, no tak 5. března, jo, takže to už pomalu bude k rozbalení, nebo když nějaký týden nebo dva přetáhnout, tak to zas na to se tak úplně tak nehraje. Jo. Uvidíme potom, jak bude ten únor pokračovat, samozřejmě, když bude teplej únor a bude se opírat slunce, takže to rozpakuju, jako, jo. Ale jinak jako jiný roky už jsem třeba měl zapakováno, zase zapakováno, ale letos skutečně prakticky se dá říct, že začínáme pakovat 5. ledna, jako, jo. Ten týden, co to bylo zapakovaný, skutečně se ani nedá počítat, jako, jo. Protože opravdu letos, je to letos lagodný, jako, jo. Ale měli jsme tady těch 15, což teda jsem rád, že já jsem zapakováno měl, jako, jo. Ten mráz tady byl skutečně hodně ostrý. Tak jo, přátelé, já se jdu na to vrhnout, protože čas kvapí, protože už máme Vánoce za sebou, který člověk fakt má tak rád. Ten režim, ten rytmus je fakt úplně takovej prostě jinačí, jako jo, že není kam spěchat, nic prostě pohoda. Jinak vidíte, že ty trachycharpusy prostě, jo, ty jsou, jak se zatáhly, prostě tak jsou, jako jo, ty nemají někde nějaký kousíček nějakého poškození nebo něčeho, nemají mít ani proč, jako jo. Tak jo, přátelé, já se jdu na to vrhnout a jinak vám přeju, ať tyhle ty mrazy přežijem, jak se říká, nebo respektive naše palmy, ať přežijou a ať přežijou ve zdraví, jako jo. Tak přátelé, já jdu do toho. Tak přátelé, událo se, ale už trošku při setmění, protože jsem začínal, já nevím, asi nějak po 3. hodině a máme 4:45, takže cca, kolik času mě to zajelo, takže cca 10, 9, 8, 9 palem, cca mě to zajelo asi hodinu 15, jo, v jednom člověku, bez kohokoliv do pomoci, mě to zajelo čistýho času hodinu 15, což si myslím, že není taková tragédie na nějakých 8-9 palem. Jo, samozřejmě je to taky podmíněný tím, že ty palmy ještě nejsou takového vzrůstu, jako má třeba Petr na opasku. Peťo, já tě zdravím, čau. Určitě taky pakuješ, protože jsem koukal, že už tě tam bliká nějaký video od tebe, tak pak na to zkouknu, hele, díky moc. A samozřejmě u těch 5-metrových trachíků je to malinko něco jiného, jo. Proto já, jak všichni víme, v létě já nezalejvám a snažím se vždycky u těch palem prostě dodržovat takový nějaký poměr listu, podát stejný. Prostě jo, vždycky na jaře něco oskřípnu, ono to zase doroste prostě do podzima a nechám to tak prostě být, jako. Jo, abych prostě nějako ten objem těch listů tam nějako dodržoval prostě stejný, protože pak skutečně s těma palmama není taková práce, jo. Tak jsem rád, že to mám zapakovaný. Tady, jak jsem vzpomínal, ten Chamaerus humilis, je potřeba, kdo ho chrání kabelem jako já, tak je potřeba mít obloženou tu jámu polystyrenem a zvrchu ho potom takhle chránit polystyrenem a tady mít prostě položený pod tím polystyrenem aspoň jedno kolo kabelu, aby prostě ty kořeny tam nepromrzly. Když to bude chvilku, nic se neděje, ale pokud ty mrazy budou trvat dlouhodobě a ty kořeny prostě tam promrznou a vymrznou, tak palma umírá, jako jo. Prostě u druhu Chamaerus humilis nesmí dlouhodobě promrznout kořenový systém, kořenový bal, jako. Jo, na to je potřeba dbát. Samozřejmě, když chráníte půdkou, tak je to samozřejmě něco jiného. Tak jo, přátelé, takže to bychom takhle měli zapovídat nějaký Armagedon. Pořád to přidávají, teď jsem akorát koukal na aplikaci, jo, takže oni to furt mění, plus 2 stupně, minus 2 stupně, jo. Předtím tam měli 13, teď už tam mají 15, což by znamenalo, že už se tady dostanu někde ke 20, ale uvidíme, co nakonec toho bude. Každopádně máme zapakováno, zabouchnu Jubeu prostě, všechno ještě přejdu termostaty, jestli je všechno funkční a prostě je zima, musíme s tím tak nějak počítat, přátelé, nedá se nic dělat, jako jo. Jo, takže vám prostě všem přeju, ať tyhle ty mrazivý noci nebo i dní, protože vlastně to nemá to vlastně padat ta teplota do plusu ani přes den. Jo. Uvidíme, jak to bude trvat dlouho, jo, tak abyste to přežili všechny, nebo respektive vaše palmy, aby to přežili ve zdraví a aby už se mohli rozpakovat. A ono už to pak pofrčí, ona bude pomaličku půlka ledna, února, už to bude za náma. Tak jo, přátelé, tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a přátelé, jak zní moje motto, ať zapalmujem celé Česko, Slovensko. Přátelé, mějte se krásně a zatím
Ahoj! Jo, a ještě přátel, olivka půjde taky domů, samozřejmě, jo. Ta prostě na takovým mrazu nebude vystavená, jako to už je jako moc tohleto, jo. Do těch minus 7 dobrý, takhle u chalupy, jo, paráda, ale teď už teda zapovídají moc, jo. Tak jo, přátelé, událo se, zapakováno, takže ať se vám všem daří a mějte se krásně. Zatím, ahoj!